krásný večer, aby tě vás u druhého dílu zajímavostí. Dneska to je splátky na Vzhůru do oblak. Skrz toho, že pod prvním komentářem Lubomír Šimek to napsal, abych to natočil, tak jsem si řekl, že bychom to mohli zkusit a nebudeme to kecávat, je jich tam musela dost, jdeme na to. Letající dům Karla a Ellie si můžete koupit, stojí 390 tisíc dolarů a leží v Utahu. Interiér toho baráku vypadá skoro podobně jako v té pohádce. Ačkoliv tak, Kevin, fiktivním živočichem jeho podoba byla smíchaná se směsi ptáků. Kvůli peří ptáka Kevina muselo studio Pixar vynaleznout novou technologii snímání. Pracovní označení toho snímku neslo v tu dobu název Helium. A prosím vás, pro ty pozorní, já jsem se přeřekl, ten, kdo tu pohádku viděl, tak ví, že Kevin není Kevin, ale Kevina. Jak už je tradicí Pixaru, John Ruttenberg propůjčil do té doby všem pixarovským pohádkám svůj hlas. Tady máte postavu, kterou namluvil. Sláně, jestli jste to poznali, že to namluvil on. Jde o jediný na Oscar nominovaný film na Oscara, který má názvu Dvě písmena. Rekord stále drží film Z z roku 1969. Peter Decter namluvil, nebo režisér snímku, namluvil z větší části postavu Rasla. Druhý animovaný film, který byl nominován za nejkrásnější film, na Oscara samozřejmě, ale první byl Kráska zvíře z roku 1991. Den, kdy se pes, dog, setkal s Karlem, ten den měl ten pes narozeniny. Scéna, kdy se dům zvedne za pomocí 20 622 balónků, byla v tu dobu pro studia Pixar nejtěžší na animaci. O roli Rasla se ucházelo přes 450 dětí. Jordan Nagai, který tu roli vyhrál, tam původně ani nešel se zúčastnit, jenom do prodeje svého bratra. Samozřejmě tady, samozřejmě to Pixar, nesmí tady chybět posvátný Pixar auto. Objeví se před cukrárnou a poprvé se objevilo v Toy Story 1 příběh hraček. Vzhůru do oblak je dosud nejkratším Pixarovou pohádkou. Doufám, že se vám tady to video líbilo. Nezapomeňte napsat dolů do komentářů, na jaký film, pohádku, seriál, může tam být i herec, zkusím dát i na herce, chcete zajímavosti příště. A nezapomeňte dát like, ať vím, že vám furt tady ta série líbí. Odběr, ať se dostaneme ke 140 odběratelům. A sdílet to na Instagramu, na Facebooku, na Twitteru, všude možné. Za kameru je moje ségra, pozdrav. Čau. A já se s váma učím. Ahoj.